Přestože moderní lidé dosud oslavují svou éru jako důsledek přirozeného vzestupného historického vývoje společnosti, pravdou je, že tradiční lidské společnosti věřily v naprostý opak. Ve všech starověkých svědectvích tradičních společností nacházíme v různých podobách tuto představu regrese či pádu. Pádu z vyšších stupňů vyspělosti do více lidských, smrtelných a chorobných elementů. Tento skázonosný proces začal podle pověstí již ve velmi dávné minulosti. Pojem, který ho dokonale vystihuje, je dávný název Ragnarok, soumrak bohů. V tradičním světě toto učení nebylo zmiňováno vágně a obecně, ale spíše jako organická součást jednoho ze čtyř věků lidstva a nachází se v téměř totožné podobě u odlišných civilizací. Podle tradice, skutečná historie a vznik toho, co jsem obecně nazval moderní érou, je výsledkem procesu postupného úpadku v průběhu čtyř cyklů či generací. Hesiodos, Platón a Ovidius shodně popisují dějiny jako cyklus věků, z nichž každý je definován jiným druhem kovu. Každý více úpadkový než ten předchozí. Železný věk je poslední věk před obrozením zlatého věku. Nejdříve vzešel věk zlatý, kdy bez zákonů a soudců člověk od sebe sám si správně a poctivě vedl. Nebylo před trestem strachu, ni na deskách kovových vryté nečetly se výstrahy přísné a nebál se výroků soudních o milost prosící dav. Byl bez soudce bezpečen každý. Srázný hluboký příkop až dosud nesvíral města. Lidé neznali dosud ni polnic, ni točivých rohů. Nebylo přilbic ni mečů a lidstvo neznalo válek. Bezstarostně a klidně čas všechen trávilo v míru. Sama i země netknutá rádlem a nevzdělávaná, od pluhů neporaněná, vše dávala z vlastní vůle. Člověk se spokojil jídlem, jež bez jeho úsilí rostlo. Věčné trvalo jaro a mírný západní větřík ovíval vlahými vánky ty bez semene vyrostlé květy. Brzy i plodiny nesla zem doposud nezorávaná, pole, ač přeorané, se bělalo těžkými klasy. Tady potoky mléka, tam potoky nektaru tekly. Z věčně zelených dubů med žlutavý po kapkách kanul. Jakmile v podsvětí tmavé byl Saturnus od syna svržen, nad světem Jupiter vládl a stříbrné potomstvo vzešlo. Horší sice než zlaté, však cenější plavého kovu. Dřívější trvalé jaro hned Jupiter zmenšil a zkrátil, na čtyři období rok pak rozdělil, na krátké jaro, na parné léto a nestálý podzim a mrazivou zimu. Tehdy poprvé vzduch se rozžhavil, vyprahlým žárem sálal a ve výši uvízl led, jenž utuhnul větrem. Tehdy poprvé v obydlí vešli. Jim obydlím byla jeskyně. Křoviny husté a proutí svázané líkem. Tehdy do dlouhých brázci poprvé zaseli zrna obilná. Mladičký bík pak zabučel pod tíhou jařma. Třetí po tomto věku věk nastoupil. Bronzové plémě, ukrutnější povahou svou a náchylný ke strašným zbraním. Nebyl však zločinný. Posléz věk z tvrdého železa nastal. Do věku z horšího kovu hned pronikl všeliký zločin, zmizel veškeren stud a pravda a poctivost všecka. Na jejich místo šla lest a přetvářka, úklad a podvod. Přišlo násilí hrubé a pojmění zločinná touha. Plavec svěřoval větrům, ač doposud dobře je neznal, plachty a lodní kýly, jež na horách vysokých dlouho strměly. V neznámých proudech se stávaly tančící hříčkou. Půdě, co společná byla kdys, jak vzduch a sluneční světlo všem lidem, měřič přeopatrný už vymezil hranici dlouhou. Nevšak obilí jen a povinné pokrmy člověk od země bohatě žádal, i do nitra země se vniklo. Bohatství kovů, jež k špatnostem svádí, teď dolují lidé. Kovů, jež ukryla země až do hloubky k podsvětním stínům.
již je tu železo zhoubné a železa zhoubnější zlato. Kruté vcházejí války, jež bojují obojím kovem. Ruce plničké krve již mávají řinčící zbraní. Šije se z loupeže jen, tchán před zetěm, před hostitelem není bezpečný host. I bratrská láska je vzácná, manželce hrozí muž a ona zas manželi s houbou. Ukrutné macechy mísí své smrtelné jedy a syn se předčasně pídí, co roku má otec mu naživu zůstat. Po zbožnosti se šlape a panenská bohyně Diké poslední z nebešťanů zem opouští prosáklou krví. Poslední z cyklu věků je popsán ve staroseverském zdroji Völuspá, proroctví Ásů. Konec cyklu se nazývá Ragnarok, soumrak bohu, a začíná několika znameními. Karm hrozně vě, před Gnipskou slují, pouta pukají, prchá Fenry. Spoustu vím zvěstí, dodálek zřím, přehrozný pád vidím, vlády bohům. Bratr bude bojovat s bratrem, sourozenci zničí svazky rodu. Zle je na zemi, zrazují ženy, meče planou, praskají štíty, burácí bouře, vlčí je věk. Nikdo nikoho nechce šetřit, až celý svět propadne zkáze. Vzrušení jsou mými hosyni. Hlas Gjallarhornu hlásí zkázu, třeskně troubí Heimdallův roh. Odin mluví s mými ho hlavou. Starý Jasan, slavný Yggdrasil, chvěje se v kořenech, vlk pouta trhá. Karm hrozně vě, před Knipskou slují, pouta pukají, prchá Fenry, spoustu vím zvěstí dodálek zřím, přehrozný pád vidím, vlády bohů. Hrím jede z východu se zdviženým štítem, hrozný had hýbe mořem, ocasem bije. Orel křičí, vrhá se na mrtvé, vyplouvá na Glfar. Loď pluje z východu s lidmi z Múspelu přes hřvoucí moře. Loki ji řídí. Sestrujce zla jdou síly hrůzy, s nimi se Bíleifův žene bratr. Co je z Ásy, co je z Alfy? Hřmí říže obrů. Ásové sněmují, sténají skřídci před skalní branou. Vládci slojí, ví někdo víc? Surt jede z jihu, se zhoubcem větví, meče se blízkají sluncem bohů, pukají skály, padají běsové, po cestě v podsvětí putují muži, nebe se roztrhlo rachotem hromu. Tu bohyni vzchází nová bolest, když Odin se vydá s vlkem se být. A se Surtem na Bejlem skvělý vítěz. Tehdy své štěstí ztratí Frigg. Tu Siktýrův přichází syn, mocný Vidar, bojovat s vlkem. Ostrým mečem Hvadrungovu synu probodne srdce. Pomstěn je otec. Tu proti netvoru přichází slavný, Hlodinin syn, být se s hadem. Podlehne Sani plné zloby, mocný ochránce celého Midgardu. Mužové domovy opustit musí, 9 kroků stěží, drakovi uhnul Fjörginin syn, bez Hany vládce. Slunce se tmí, v moři zem tone, do hlubin padají hořící hvězdy, plameny celý svět pohlcují, sahá žár ohně k samému nebi. Garm hrozně vě, před Gnipskou slují, pouta pukají, prchá Fenry, spoustu vím zvěstí, dodálek zřím, přehrozný pád vidím, vlády bohů. Znovu však vidím zvedat se z moře, zelenou zemi, jak v začátku věků. Nad proudy vod orel poletuje, který se skal rád po rybách slídí. Ásové se scházejí na Itské pláni, hovoří spolu o hrozné Sani, vzpomínají velkých věcí, starý Hrun, vládce světa. Nyní se najdou na travnaté pláni zas zlaté kostky, jež k zábavě byly v počátku věků vládnoucím rodům. Pole bez osetí úrodu dají, bezpráví padne, Baldr se vrátí. Hd a Baldr přebývat budou ve Valhale. Ví někdo víc? Hojeny se ujme věštících hůlek, obydlí synové obou bratří, věčný svět nebe. Ví někdo víc?
Sál vidím stát nad slunce jasnější, zakrytý střechou ze zářného zlata. Tam bude věrná družina bydlit, věčně se bude veseliti. Tu mocný z hůry se stoupí vládce, vítězný, věčný, k velkému soudu. Drak z dola přilétá z nitských plání, temný pluje nad propastmi. Na křídlech má mrtvá těla, netvor Nidhogg, v nic propadá se. V knize keltských mýtů a legend Petra Beresforta Ellise se nachází rekonstruovaný mýtus o konci cyklu tohoto věku. Jako zdroj pro tento příběh uvádí bitvu u Moytury. Existuje však také proroctví vraní bohyně Badb. Na konci keltského mýtu o stvoření. Neuvidím svět, který mi bude drahý. Léto bez květů, dobytek bude bez mléka. Ženy bez skromnosti, muži bez udatnosti. Dobytí bez krále. Lesy bez kmenů, moře bez plodů. Falešné soudy starých mužů, falešné precedenty právníků. Každý člověk zrádcem. Každý syn kořistníkem. Syn půjde do postele svého otce. Otec půjde do postele svého syna. Každý švagrem svého bratra. Nebude hledat žádnou ženu mimo svůj dům. Čas zla. Syn podvede svého otce. Dcera podvede. Mnoho z toho, co je napsáno o Kaliuze, nepochází z původní védické literatury, ale z pozdějších středověkých zdrojů. Nicméně, jak to napsal indoevropský učenec George Domisil, z pozdějších hinduistických zdrojů je zřejmé, že zároveň obsahují mýty indoevropského původu, které jsou přítomné i v jiných indoevropských zdrojích. Proto můžeme bezpečně usuzovat, že ne všechny arijské mýty byly zahrnuty do původní védické literatury a některé z nich byly sepsány později ve středověké literatuře. Kaliuga je jméno posledního ze čtyř věků světa. Označení Kaliuga je spojeno se jménem démona Kali. Jehož jméno znamená bolest či utrpení. Poté, na konci Kaliugy, když se už nebude mluvit o Bohu, dokonce ani v sídlech tzv. Svatých a vážených pánů, se tří vyšších kast. A když bude moc vlády přenesena do rukou ministrů, zvolených z nízkozrozené třídy šúdrů, nebo těch, kteří jsou od nich dokonce nižší, a když není známo nic o technikách oběti, ani slovem, v té době se zjeví pán jako nejvyšší soudce. Ve věku Kali zůstává pouze 1/4 náboženských zásad, která bude neustále se rozpínajícími zásadami bezbožnosti oslabována a nakonec zcela zanikne. Ve věku Kali jsou lidé chamtiví, nevychovaní, nemilosrdní a bez dobrého důvodu se hádají. Lidé Kali-jugy jsou nešťastní, posedlí hmotnými touhami a téměř všichni jsou šúdrové a barbaři. Když převládá podvod, lež, lenost, ospalost, násilí, deprese, nářek, zmatenost, strach a chudoba. Jedná se o věk Kali, věk kvality nevědomosti. Kvůli špatným vlastnostem věku Kali budou lidé krátkozrací, nešťastní, nenasytní, chtiví a chudí. Ženy se stanou necudnými a budou bez zábran střídat partnery. Města budou ovládána zloději. Védy budou znečištěny spekulativními výklady ateistů, političtí vůdci budou prakticky požírat obyvatelstvo a takzvaní kněží a intelektuálové budou oddáni svým břichům a genitáliím. Brahmačari nebudou dodržovat svoje sliby a budou převážně nečistí. Z hospodářů se stanou žebráci, vánaprastové budou žít ve vesnicích a sanyasi budou dychtit po bohatství. Ženy budou mnohem menšího vzrůstu, budou příliš jíst, plodit více dětí, než o kolik se budou schopny náležitě postarat a ztratí veškerou cudnost. Budou neustále hrubě mluvit a budou projevovat sklony krást, podvádět a neomezenou drzost. Podnikatelé se budou zabývat bezvýznamnými obchody a budou vydělávat podváděním. Lidé budou považovat jakékoliv odporné zaměstnání za přijatelné,
i když nebude stav nouze. Služebníci opustí pána, který přišel o svůj majetek, i když to bude svatá osoba vzorné povahy. Páni budou propouštět služebníky, kteří již nemohou pracovat, i když patřili k rodině po několik pokolení. Opuštěny či zabity budou krávy, které přestanou dávat mléko. Muži Kaliyugy budou bídní a ovládaní ženami. Zavrhnou své otce, bratry, příbuzné a přátele, aby se místo toho sdružovali se sestrami a bratry svých žen. Jejich představa o přátelství tak bude založena výlučně na sexuálních poutech. Necivilizovaní lidé budou jménem pána vybírat milodary a živit se předstíráním askeze v převleku za žebravé mnichy. Ti, kdo nebudou vědět vůbec nic o náboženství, usednou na vyvýšené sedadlo a troufnou si hovořit o náboženských zásadách. Ve věku Kali budou mysli lidí neustále rozrušeny. Lidé budou vyhublí vlivem hladu a daní, můj milý králi, a neustále se budou obávat sucha. Nebudou mít dostatečné oblečení, jídlo ani pití, nebudou schopni řádně odpočívat, věnovat se sexu nebo se vykoupat. Nebudou mít ani dostatek ozdob k ozdobení svých těl. Lidé Kaliyugy budou ve skutečnosti postupně vypadat jako bytosti posedlé duchy. V Kaliyuze se budou lidé nenávidět dokonce i kvůli několika mincím. Vzdají se všech přátelských svazků a budou připraveni zemřít a zabít dokonce i své příbuzné. Muži již nebudou chránit své staré rodiče, své děti ani své úctyhodné ženy. Budou naprosto pokleslí a budou se starat pouze o uspokojení vlastního břicha a genitálií. O králi, inteligence lidí ve věku Kali bude svedena ateismem a téměř nikdy nebudou předkládat oběti nejvyššímu pánu, osobnosti božství, který je nejvyšším duchovním mistrem vesmíru. I když se lotosovým nohám nejvyššího pána klaní všechny velké osobnosti ovládající tři světy, bezvýznamné a nešťastné lidské bytosti tohoto věku tak činit nebudou. Umírající vyděšený člověk se hroutí na svém lůžku. I když mu selhává hlas a téměř si není vědom toho, co říká, může být zbaven následků svých plodonosných činů a dosáhnout nejvyššího cíle, pokud vysloví svaté jméno nejvyššího pána. Lidé v Kaliyuze však přesto nejvyššího pána uctívat nebudou. V Kaliyuze jsou objekty, místa a dokonce i jednotlivé osobnosti znečištěny. Všemocná osobnost božství však může veškeré tyto nečistoty odstranit ze srdce toho, kdo pána neochvějně umístí ve své mysli. Znečištění nahromaděné po mnoho tisíc životů odstraní v srdci sídlící nejvyšší pán z mysli toho, kdo o něm naslouchá, opěvuje ho, medituje o něm, uctívá ho, či mu pouze prokazuje velkou úctu. Tak jako oheň zbaví zlato jakéhokoliv zabarvení, způsobeného stopami jiných kovů, pán Višnu sídlící v srdci očistí mysl jogínu. Uctíváním polobohů, askezí, ovládáním dechu, soucitem, koupelí na svatých místech, přísnými sliby, dobročinností ani přednášením různých manter, mysl nemůže dosáhnout stejného absolutního očištění, jako když se v srdci zjeví neomezená osobnost božství. Proto se, o králi, s veškerým svým úsilím snaž umístit nejvyššího pána Kešavu ve svém srdci. Neustále se takto soustředí na pána a v okamžiku smrti zajisté dosáhneš nejvyššího cíle.